frappé. Výborně, ještě couvni. Udělej znova krok, ať jsi blízko zatím. Výborně, odměň v obě. Tak, frappé jde do klece, jakmile skočí do klece, házíš, házej. Zavíráš klec, dobře, laté se odměňuje. Minimálně tím hlasem, můžeš vlastně pracovat s oběma. Že když teď třeba skočila frappé a čekáš na to, až to odměň laté, tak ty můžeš se kouknout na laté a říct dobře. A ona bude vědět, že to jakoby zvládá a dostaneš rádlo. Tak, frappé si odmění, laté se zavolá jenom tak krok z té klece. Odměň a odměň frappé rychle. Odměň frappé, výborně. Laté zase jenom třeba 2 kroky, ani teď moc necvičí, jenom dělí třeba nějaký, že následuje pamlsek prostě. Tak, bezvadný, laté jde do klece, jakmile skočí do klece, házíš. Odměnu, povel. Házej, dobře. Odměň frappé, laté drží klec. Jakmile si sedne, otevřeš, odměníš, perfektní. A vemeš si zase frappé. Tak, klidně stůj blíž teďkon k laté a zavolej frappé. Tak, zavolej frappé, odměň a odměň i laté. Bezvadný. Čím seš blíž, tím je to jednodušší to zmanéžovat, takže časem se posouváš dál. Frappé.